V dnešním videu se podíváme na konspirační teorie ohledně Shopaholic Adele. Shopaholic Adele nás nepřestane nikdy udivovat a ta holka je prostě záhadná. Od začátku, co Adele vystupuje na sociálních sítích, je kolem ní spousta spekulací. Ať už ohledně jeho způsobu života, nebo jak se chová na sociálních sítích, anebo ohledně jejich vztahu. Nikoho to nikdy nepřestane udivovat. Mám tady vypsané všechny konspirační teorie, to slovo konspirační teorie berte hodně v uvozovkách. Jsou to takové věci, co se kolem Shopaholic Adele hodně řeší. Společně si to tady všechno v jednom videu zhrneme a třeba se dozvíme, že Shopaholic Adele je například iluminát. Ještě před začátkem videa budu moc rád, když tohle video ohodnotíš lajkem nebo přihlásíš odběr, moc mi to pomůže, videa vychází dvakrát týdně, takže je na co se koukat. Nezapomeň sledovat taky na mém Instagramu, kam přidávám spoustu věcí ze svého života, co tady na YouTube třeba neukážu. Různé svoje fotečky, všichni víme, jak funguje Instagram. Děkuji moc, hrozně mi to pomůže v růstu mýho YouTube kanálu a my se jdeme vrhnout na video. Úplně jako první konspirační teorie, kterou tady mám, ještě když Shopaholic Adele... Úplně jako první konspirační teorie, kterou tady mám, je hodně stará, ještě když Shopaholic Adele začínala na sociálních sítích. Spousta lidí si ze začátku myslelo a i já to můžu potvrdit, že všechno tady tohle okolo Shopaholic Adele je nějaká kazmovina. Já na ty sociální sítě mám živnostenský list. Je to asi úplně taková první z konspiračních teorií, co kolem Shopaholic Adele se nějak tak jako vytvořila, že za celkovým jejím vystupováním na sociálních sítích a všechno tady tohle stojí kazma. Tohle mi nějakým způsobem už od začátku přišla jako hrozná hloupost, ale nějakým způsobem mě zároveň bavilo v tom žít, že co kdyby náhodou prostě postupem času vyšla nějaká one man show a všechno tady tohle odhalila, že Shopaholic Adele je jenom prdel a vyšlo z toho zase něco dobrýho. Od toho se ale nějak postupem času nějak odpustilo, všichni zjistili, že Shopaholic Adele je prostě taková, jaká je, a od téhle teorie se postupem času nějak tak odešlo. Další teorie, kterou tady mám a lidi si ji postupem času začali v poslední době docela dost všímat, je, že ona už moc dobře ví, co dělá. Já na ty sociální sítě mám živnostenský list. Sám jsem si toho všiml, protože sleduju její holy na YouTube, mě to prostě baví, že ona už nějakým způsobem někdy udělá věc, kterou si moc dobře sama uvědomuje, že by lidi mohli řešit. Například, když ukazuje svíčku, tak si k ní jako čuchne a pak ji dá ke kameře, že abyste si jako přivonili taky. A pak jde moc dobře vidět takový to její uvědomění, že vlastně může říct a ona to i řekne. Je pardon, lidičky a zladička, vy to vlastně přes tu kameru cítit nemůžete. Já jsem si to neuvědomila, jsem úplně blbá. Chápem se, už to jsou prostě takový ty věci, které jednou prošly, lidi to nějakým způsobem řešili, ona se na to snaží hrát i teďka. Bohužel její herecký výkony nejsou tak dobrý, aby to lidi dál řešili, díky bohu. Takže většinou, co se Adele snaží tak jako něco uhrát, tak jí to moc nevíde. Není to prostě věc, kterou by udělala jako nevědomky, že by jí nedošlo, že to udělala. Kolem Adele se teď točí takových věcí, že to, že někomu dala přivonět svíčku ke kameře, je totálně ukradená. Další z konspiračních teorií říká, že má tajný reklamy s různýma značkama obchodu. Já na ty sociální sítě mám živnostenský list. Pokud sledujete Shopaholic Adele nějak častěji na YouTube, tak moc dobře víte, v jakých značkách obchodů nejčastěji nakupuje. Mně samotnému by vůbec tohle jako nepřišlo zvláštní, kdyby se to dělo, ale vůbec tohle neberte jako nějaký fakt, něco potvrzeného, něco, co opravdu probíhá. Je to jen něco, co by se nějakým způsobem mohlo dít, ale věřím, že určitě se to jako dít nebude. Reklama prostě musí být označená, nevím, jestli by se to dalo nějakým způsobem takhle obejít. Moc složitý na mě, nebudu se v tom motat. Řekněme si ale na rovinu, že by to vůbec jako nebyl špatný nápad, kdyby se nějaká firma s Shopaholic Adele domluvila, že by jí dávala prostě nějaký třeba poukázky na nákup a Adele by prostě vždycky z toho natočila ten haul, co si koupila. Adele, ať se vám to možná fakt jako nezdá, má obrovský dosah a pokud sledujete její videa a podám vám tam prostě třikrát ukáže za sebou kajzerku, tak prostě když pak půjdete do toho obchodu, tak je nějaká větší šance, že si spíš koupíte tu kajzerku než nějakou jinou bagetu, protože i kdybyste si to měli koupit ze srandy, že vám to doporučila Shopaholic Adele, tak si to prostě koupíte. Bylo by to hrozně geniální, ale zároveň si myslím, že by to prostě nemohlo jakýmkoliv způsobem projít. Přijde mi hrozně zvláštní, že by s Shopaholic Adele nikdo za celou dobu jejich působení na sociálních sítích nenavázal jako žádnou spolupráci. Co si budem, Adele se dá věřit každý 10., 20. slovo, co ona řekne. Takže nějaká důvěryhodnost od diváků k ní si myslím, že by tady byla úplně nulová. Jednou si pamatuju, že Shopaholic Adele měla fejkovou spolupráci s jednou nejmenovanou cigaretovou společností. Hned ale jak Adele spolupráci vydala, tak se ta značka ozvala u nich v komentářích, že vlastně žádná taková spolupráce neprobíhá a že by takovou slevu na jejich produkty chtěli taky. Takže Adele to hnedka smazala a vyhrotila všechny, proč si z ní dělají takhle srandu, což na jednu stranu chápu. Adele je hloupá, ale proč by prostě někdo tohle to dělal? Ze začátku se to mohlo zdát být asi jako dobrá sranda, na druhou stranu tak jako nějakým způsobem komunikujete za jinou značku, což si taky myslím, že není úplně dobrý. A byť se občas zasněju nad tím, jaký má Adele myšlení a jak nějaký věci bere, tohle to mi přijde takový hloupý. Další z konspiračních teorií, kterou tady mám, je, že Shopaholic Adele je iluminát. Já na ty sociální sítě
Mám živnost, živnostenský list. Co by to bylo za konspirační teorie, kdyby tady nepadla teorie o iluminátech? Samozřejmě se tyhle teorie objevují u nějakých daleko známějších osobností a aby byla šopohlík Adele iluminát. Pátral jsem potom, zda by to ale mohla být blbost a... úplně to jako blbost není. Všichni víme, že Shopaholic Adele se nejmenuje Shopaholic Adele, ale jmenuje se Adela Pulcová, ale její internetová přezdívka je Shopaholic Adele. Její internetový jméno Shopaholic Adele obsahuje 14 písmen, které si dala po její oblíbené youtuberce Shopaholic Nicole, které obsahuje 15 písmen. Když si tyhle ty dvě číslice odečteme 15 minus 14, dostaneme výsledek 1. A co mají ilumináti ve znaku? Správně, jedno oko. Někdo by mohl říct, že tohle všechno je nějaká pouhá náhoda, ale udělejme si další test. Opět si vezmeme její internetové jméno Shopaholic Adele, ale tentokrát od toho odečteme její pravé jméno, které je Adele Pulcová. Shopaholic Adele obsahuje 14 písmen. Adele Pulcová obsahuje 11 písmen. 14 minus 11 jsou 3. A co máme znaku tři strany? Správně, ilumináti. Takže tu máme jak znak trojúhelníka, tak zároveň jedno oko. I kdyby tohle to měla být všechno náhoda, tohle to Shopaholic Adele už prostě nepopře. Další konspirační teorie, kterou tady mám, je ohledně jejího přítele Davida. Já na ty sociální sítě mám živnost, živnostenský list. Tohle to nebude už jenom teorie, ale čistý fakt, že David, i když říká něco jiného, s Adele se prostě dobře nemá. Kolik záznamů je prostě na TikToku, jak na Davida řve, zakazuje mu různé věci a podobně. Asi jedna z nejhlavnějších věcí, na co vzniklo spoustu mimo různých písniček a všeho možného, která obletěla internet, je, že Davidovi zakazuje doma chodit na záchod a musí chodit kakat do KFCčka. Na záchod? Já reálně chodit s někým, kdo mi zakazuje chodit na záchod, tak s tím člověkem už za prvý dávno nechodím a za druhý mu ten kabel prostě položím někde doma v obýváku na koberec, vole. Něco mu například spadne a Adele streamuje a v pozadí jde prostě slyšet zvuk, že mu třeba spadl jako příborový nůž jenom na zem. A Adele po něm hnedka jako vystartuje, že jí tady nebude ničit věci, ať se prostě chová slušně a tady tyhle ty věci. Vydržte, protože Davi, co to bylo? Davi! A co? Co bouchlo? Já se bouchlo. Taky tady musíš ničit věci. Pojď se to auto odvolatě, ty vole. Daj si teď srandu. Co to je krabla, ty vole? Teď je novinka, že Davidovi například zakazuje chodit i na chodbu. Na chodbu. Co? Tak nemluv mi do toho. Já jsem nic neříkala. Já jsem to slyšela. Jasný, otvírej tady ten posprkaný kapesník. Já jdu pryč prostě. Řekni to tady na streamu, že jo, proč ne? Davide, vy z té chodby. Nebudeš chodit na tu chodbu, vypadni. Davide, já tady mám stream, tak se chovej normálně. Je tady zaplý stream. Chceš na strana a otvírám to já. Je tady zaplý stream, sklapni. Co je to pravda? Prostě tohle to už není normální. Nebo David si například sedne na sedačku, asi si sedne na sedačku, to na tom streamu nejde vidět, protože tam máme prostě před sebou jenom Adélu. A ona najednou z ničeho nic řekne, to je můj gauč. Jak jako můj gauč? Prostě... Ona ho za poslední dobu fakt jako seřve za každou maličkost. To prostě jde všechno vidět na těch streamech, ale je to hrozně vtipný na to koukat, že kdykoliv je jakoby ta Adela ta špatná, tak je to prostě jo, řeš to na streamu prostě, jako já mám tady lidi, prostě neřeš to, jo, chovej se prostě slušně. A prostě ať to neřeší David, jo, když je za play stream. Ale jakmile je ten špatný David a Adela mu tam tenkrát něco přepisovala na telefonu, tak to už je její odpověď jiná. Co mi napsal? Co jsi napsal? Co, že ta, že já se podívám, jsi napsal blbě, vole, zase, fakt to by něco diktovat. Dobrý, říkaj to na streamu, ne? Je to pravda. No. Já chápu, že každý se ve vztahu jako hádá, jo, tohle to prostě jsou akorát jako takový sračky. Podle mě se s ní David prostě, ať si říká, co chce, kdo chce, prostě nemá dobře a spousta lidí si myslí, že jí tohle chování trpí, jenom aby prostě měl kde bydlet. A jako poslední teorie, kterou tady mám, je, že koupí byt a žije z prodaných peněz toho předešlého bytu. Já na ty sociální sítě mám živnost, živnostenský list. Myslím si, že tady tohle z toho všichni moc dobře známe. Adele teda tvrdí, že se vždycky stěhuje kvůli fanouškům, že lidi přišli na to, kde bydlí. Zároveň chápu, asi kdyby mi někdo furt jako zvonil na zvonek, tak co jinýho jí asi jako zbejvá, pokavať, to je pro ně jednodušší. Ze začátku mi to přišlo, že by to takhle jako mohlo fungovat, že prostě koupí byt za 2 miliony, pak ho třeba za 2 miliony 200 tisíc jako prodá a bude žít z toho, co jí z toho prodaného bytu zůstalo. Na druhou stranu už ale víme, nakolik si Shopaholic Adele ze sociálních sítí může přijít a že nějaký takovýhle stěhování by pro ní byla asi jako věc navíc. Mě jediný, co na tom prostě nepřestane udivovat, je to, že ona to fakt jako bere jako real job. Že prostě tohle z té práce, jo, jak kdyby tohle z toho fakt jako ofiko fungovalo, že budete na TikToku streamovat.
Ne. Spíš mě udivuje to, že prostě lidi to fakt jako dokážou naposílat i přesto, že jsou prostě záznamy streamu, kde ona to fakt reálně na tom streamu řekne, že prostě streamuje, protože si musí vydělat peníze na to, co prostě v tom životě potřebuje. Že nestreamuje prostě jenom proto, aby měla nějakou tu komunitu těch lidí, těch fanoušků a podobně, ale že fakt ty streamy má jen proto, aby se dokázala jako uživit jako prací. Páťo, promiň, jenom je, že u toho hovoru bude za play stream, já musím vydělávat. Tohle to by bylo všechno z tohohle z toho videa, já už k tomuhle z tomu tématu asi nemám dál co říct. Děkuji všem, co jste tohle z toho video dokoukali, jsem budu rád za jakoukoliv zpětnou podporu, kterou tomhle z tomu videu dáte, protože mi to pomůže v další tvorbě a těším se na vás do příštího videa. Ahojte lidičky a zlatíčka.